Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na komentovaný replay s desítkou čínským TD-čkem VZ113 GFT. Máme vlastně předchozí video bylo s tou devítkou, když jsem ji expil pomocí pěti násobků, který byl teďka v eventu, jsem ji přejel za 54 bitev. Takže jsem na tu desítku šel poměrně nepřipraven, protože tahle ta desítka stojí neuvěřitelných 350 tisíc expů. Je to stejně drahý jako vaše osmička. Což je zvláštní, protože 268 je drahá proto, že tu devítku vlastně máte v topu, protože Isuna a objekt 704 sdílí, no, sdílí svoje topové dělo, tudíž 704 máte v podstatě kromě motoru a pásu, což jsou jako blbosti. Myslím si, že motor máte navíc. Z, uh, IS8 tak sdílí uh, vlastně ty nejdražší moduly, což je povětšinou dělo tudíž proto je 268 tak drahá. Ovšem, když si, ten, ten, když si vyzkoumáte a koupíte tu devítku, tak musíte za 67 tisíc koupit právě to velký dělo, z tu Alfu 640. Uh, a pak ještě motor a pásy, protože ty, protože motor i pásy, nebo motor není stejný, například to je, co má VZ 111, 1.4, což je devítka v té linii, nebo ten motor možná, jo, ale pásy, ale hlavně musí, musíte vyskoumat to dělo. To znamená, že musíte vyskoumat, řekněme, 100 tisíc na unstock, na dělo a pásy, možná ještě motor, ale to nechci kecat, a pak až 350 na tisíc tu, na tu desítku. A tím, že jsem právě tu devítku přeletěl za 54 bitev, s tím, že ty tanky jsou hodně podobný, ta devítka, desítka, tak jsem s tou desítkou byl jako docela nepřipravený. Ovšem, mě ten tank opravdu sednul. Když jsem to hrál, tak s tímto strojem jsem měl za nějakých 20 bitev, skoro 3600 AVGčko a držel jsem velmi slušný slušný damage v podstatě až do, do 100 bitev. Při nějakých 95 bitvách jsem měl asi 3400 60, fakt skoro, skoro 3,5, už to vypadalo fakt na nádhernou stovku. A posledních pět bitev měl jsem tam dvě nuly a klesl jsem na nějakých 3230, něco takového. Což je i tak krásný výsledek, ale fakt mě to naštvalo, protože stačil pár dobrých bitev a zakončil bych stovku s třema půl tisícem AVG, což je, myslím, fakt jako hodně pěkný. Každopádně, Nepovedlo se, nevadí a povedla se mi tato bitva, povedlo se mi víc bitev, povedlo se mi hodně dobrých bitev, s tím strojem se mi fakt dařil, opravdu mi sednul a sednul mi hlavně proto, že je pohyblivý, e, nebo takhle, má, má jako věci, kterými hrozně sedí, to dělo má hodně dobrý gun handling, to znamená moc se nerozměřuje, docela rychle doměřuje, je docela přesný, dává šlupky, ten stroj je docela dost pohyblivý, jezdíte v pohodě, 3540 a má hodně slušný pancíř. Tady na tom vrchním plátu je 230 mm s tím, že pod tím úhlem a když se ještě trošku naúhlujete, je tady v pohodě kolem 330 mm. tak je ten stroj skvělý na facehack, to znamená prostě se někomu nadspete přímo do děla a tím mantletem se mu musíte to dělo zablokovat, ocinkáte nesmysly. Ta vanou už je samozřejmě slabší, ale proto je potřeba hrát hold down. Máte 6 stupňů deprese, to znamená, když, vy, když tu depresi využijete, tak ty, ty vrchní části mají opravdu 350 mm. A ten stroj ho opravdu ocinká. Já jsem ten stroj nazýval takový jako takový myší prase, protože ten pancíř je fakt podobný jako jachpancer a No, mi tak přijde. Slabá vana a hodně silný vršek, ale, ale jste hodně pohyblivý, no, proto myší. Spíš by se to dalo porovnat si s vaše strojkou, která má hodně podobný koncept, ale to je asi trošku zase na jiným povídání. Tuhle tu bitvu jsem si nezvolil hlavně, nebo jsem si nezvolil kvůli tomu výsledku. Výsledek je dobrý, ale úplně nic extra, ale hlavně ten průběh. Ten průběh mi přišel hodně zajímavý, no, a proto se s váma podělím o tuhle bitvu, taky abych měl na kanále nějaký video s tímhletím tankem. Je to v desítkové matchmakingu na mapě Oáza, nebo jak se to jmenuje. Uh, takřka full desítkový matchmaking, jenom uh, jedna devítka na každý straně. No a já jsem se rozhodl je do pouště, protože v poušti, tam jak jsou ty duny, tak uh, jsem docela schopen efektivně uh, využít haldam. To znamená schovávat si tu slabou vanu a uh, díky právě přesnému dělu ten stroj nemá moc velký problém trefovat uh, nějaký, nějaký jako třeba spoty na věžích tady prostě, tady se bavím o tom dělu, tyhle ty snapshoty vycházej, vycházejí hodně často. vy co jste koukali třeba na stream, když jsem tenhle stroj hrál, tak tam sami víte, že tam jsem takovýhle rán prostě trefoval spoustu z fakt naprosto nesmyslné rány. A za to právě může ten dobrý gun handling, že to dělo se moc nerozměřuje a rychle rozměřuje. Už jsem bohužel koupil jednu ránu z města, ale cinklo mě to EVBčko jen po straně a ještě mě cinklo něco, co má velký dělo, takže to byla nejspíš 268. Cinkla do mě hít, to znamená 268 má 390 na hitu, Takže už teďka, ještě potom bouncu od toho EVčka, mám 1560 cinkáno. mám ránu do toho bata, teďka jsem ještě dal hečko tomu fávu. opět snapshot, naprosto nedoměřený, vyjížděl jsem, záletělo to přesně tam, kam mělo. Štěstíčko mě podrželo v této bitvě. Takže už mám tady nějakých 15 damage, dvě rány. Naše fávo vypadá, že tady brzo umře a já tady ho teďka zastoupím, budu třeba do toho Jagdtigra. Nádherný roll 800. Jagdtigr má 276 mm na AP, cinknul mě. Protože já mám tady fakt dobře schovanou tu vanu a koukám jenom ten silný vršek. Tady myslím se, že jo, tady mě mine a minu i bohužel já, to je škoda. Kdyby tato rána trefila. Taky pak už jenom na ránu a usnadnilo by mi to spoustu práce, protože s tím JT byly ještě trošku problémy. Tady mi nalevo jela ta šere dvojka a jsem se furt na ní koukal, jestli na mě najede, protože tenhle stroj se neotáčí kolem své osy úplně rychle a ta, takhle pohyblivý metka si vás můžou bez problémů útočit. Cinklo mě opět něco s velkou alfou, jelikož jedin, co má v takhle velkou alfu z jejich týmu, je ta 268. Takže to musela být ta 268 APčkem ale zase trefil mi nejspíš nauhlovaný ten předek a tam prostě nemá šanci probít. Ty boky jsou slabý, stačí, když se jenom malinko natočíte, třeba když, dáte nějaký, když dáváte nějaký náznak sidescrapu, už je to špatně. Tadyhle grill vyřešil to fávo, kdyby ho nevyřešil, tak bych mu nejspíš poslal hít do boku té věže a zabil bych ho, takže tady to je prašťák úhod. Estovka se tady sune, vede tady útok, teďka právě nakoupila od těch tanků, od JTho, od Bata, podle mě i od tý 268. Bata tady udělal hloupost, píknul moc, já jsem ho zabil. To bylo určitě důležitý protože ta bitva se pomalinku chylí ke konci. Vlastně, když se to teď stopneme, tak jsme já a Grill a za mnou je v podstatě už jenom ten bat, který je na ránu a ta estovka taky na ránu. Takže baťák v late gameu je jedno, kolik má HPček, díky tomu, že má dobrý kamo a může spotit pro TDčka a jakože ještě mají tu 268, tak dokáže být velmi nebezpečný. spodla se ta 268, tadyhle, tadyhle jsem teda vyřešil to jacht tigra, který tady právě docela držel, ještě jsem mu povedl něco nastřílet a uh, skóre nepřátel pomalu, nepřítel pomalu dorovnává, má ještě plnou t 57 sedmičku, jinak tahle ta rána opět, jo, velikánský štěstíčko, uh, 268 už musela na mě začít střílet hečka a takže mi dal za tři stovky, ale furt lepší než kdyby mi dal za full. A mně se tady povedla další rána za 800, opět rána prostě, když on jel a já jsem se točil, to dělo je na tom stroji úplně úžasný. Prostě ten gun handling, to, co je to schopný trefovat, je naprosto šílený. A teďka jsem dělal chybu, přejel jsem tady tu donu a klipla mě ta T5 som a dala mi dvě rány. To znamená, že já jsem na ránu teďka, jelikož ta 268 třílela hečka, tak si ji teďka fakt bojím, protože těch 350 by mi mohl bez problému dát. A tady jsem koukal na, tu T5 som jestli ji neuvidím, ale zahlídl jsem, že se ta 268 točila mým směrem, Zkoušel jsem si tady vyjet, ale já jsem přece docela vysoký, takže on by mi mohl plácnout hečko na střechu. Já bych mohl umřít. Tady mě, což jsem nechtěl, tady mě opět začala klipovat ta 500 hevina, cinkla mě. Já jsem naposlal jednou blinda a hned ten si začal nabíjet adrenalin. Protože ta 268 na mě, na mě jede. s jí dala hečko, 507 jí zabíjí. Uh, tu tu estovku, já zabijím tu 268 a nyní to je dva proti dvou ten bat, který je, který je na ránu a ta t co mi a pade o kterém celou bitvu nevím, nevím celou bitvu, kde bylo. Asi už svítilo, protože myslím se, že když ho najdu, tak nebude mít hápka, ale já jsem tady měl svých starostí dost právě s tím, s tím jižním flankem této mapy. A uh, proto teďka se nikam nehrnu, protože já jsem na ránu. T5-7 uh, může be, bez problémů nabít hýta a jestli tam má kalibrovky, tak má kolem 380 mm a má hodně dobrý gun handling, to znamená, že může v pohodě snipnout vanu. A pade má taky výbornou pene, takže teď jsem si dával fakt pozor, protože stačila rána a umřel bych. Já na tohle stroj vozím maskovačku, ačkoliv tenhle stroj se dá hrát dost jako na blízko a taky ho hraju na blízko, tak ta maskovačka nemá moc smysl, ale právě v těchto těch fázích hry vám ta maskovačka dokáže příjemně zvýšit kamobonus, že i přesto, jak jste veliký, ten tank fakt obří tak vás dokáže právě zneviditelnit před nepřátelskými tankama. Což se právě v této bitvě, myslím, ještě za chvilinku dost dobře ukáže. Tamhle se objevila ta tepicum hevina, nespotla mě. A já jsem tady, už jsem mohl střílet, počkal jsem, počkal jsem, než se mi tady objeví ta ikonka té maskovačky, to znamená, že maskovačka má nějaký bonus, i když jedete, ale plný bonus, vlastně poloviční, ale plný bonus má, až když stojíte. Tak jsem počkal, až se mi zapne maskovačka, Uh, abych se potenciálně nespotl uh, i při výstřelu. To znamená, že teďka jsem dal té pěcomi uh, krásnou ránu. Spotl jsem se teda, on naštěstí myslel, dal jsem mu fakt pěkný roll za 707. A uh, objevil se padebečko, který už bylo fakt na cucky. Tady, uh, tohle bylo vtipné, já vám to rychle popíšu. Uh, opět byl to snapshot nedoměřený, ale to proto, protože uh, T57 zásobník, má zásobník na tři rány on už jednu vystřelil to znamená, že já jsem věděl, že on že on uh, má nabito a tady mě dost možná zachránilo to že on střílel hít. a to jsem poznal tak, že tady se rozbil ten plůtek a žádná rána do mě neprolítla protože hýty neprochází přes překážky, to on asi nevěděl nebo si to neuvědomil vystřelil hít na mou vanu a ten plůtek mu ten hit sežral. To znamená, že uh, vlastně jsem byl v bezpečí. Ale on vonil ještě jednu, takže si mohl ten plůtek tu první rozbít a druhou mě zabít. Takže jsem, tenhle ten snapshot byl, byl dost možná rozhodující. Uh, Bat mezi tím zabil to parebečko, ale on byl fakt na ránu. A teďka navíc nabíjel, vidíme, že, t, že, že ten bar se mu pomalu teďka loaduje. To znamená, že nabíjel. A nebyl to zas tak dobrý hráč, to znamená, že ta T57 by to mohla v klidu vyhrát. Takže samozřejmě RNGčko tady hodně, hodně pomohlo a myslím si, že, že to byla průběhově pěkná bitva. 5600 damage, necelých 3500 na cinkáno, to znamená, že jsem měl být uh, tak, tak, tak říkat dvakrát mrtvej. Ale byl to Mko, uh, byl to Mko, válečník, high calibre. Ocelovka, protože jsem nacinkal. Pěkný 4 kily. Docela pěkných 14,86 basic expů, to je myslím, pěkný výsledek. Máme nějaký spot, protože jsem byl v podstatě ve frontlineu A taky docela slušnou efektivitu střelby, jenom dvě rány letěly pánu bohu do oken. Jinak si opravdu myslím, že to byla pěkná bitva. Byla tady ukázka toho děla, ale i když, i, i když uznávám, že tady opravdu RNGčko hodně drželo, tak ale můžu potvrdit ze svých vlastních zkušeností, že ten, že ten tank má fakt dobrý gun handling. A tady se to potvrdilo. Samozřejmě měl jsem štěstí, cinkali mě, trefoval jsem nesmysl, jak jsem říkal, ale to k dobrým bitvám patří. A myslím se, že ten průběh na konci byl docela zajímavý. Co se týče detailních statistik, tady vlastně není nic moc zajímavého. Medaile, tak nějak jako taky nic. Takže tohle byl teda stroj vz 113 gft desítkový čínský TDčko. A za mě to je nejlepší desítkový TD, který ve hře aktuálně je. Jestli nedostane nerf například toho gun handlingu, což je pro TD hrozně důležitý, tak si tento názor udržím a za mě fakt, kdybych si měl vybrat jedno desítkové TD, který by mi měl zůstat v garáži, kde bych měl všechny ostatní prodat, tak je to právě tenhle tank. Fakt jsem se ho užil, stovkování, s ním bylo moc pěkný, měl jsem s ním fakt pěkný bitvy. A tahle tu tuhle jsem vybral, protože tam byla ukázka tak nějak všeho. I právě toho děla, pancíře a docela pěkného průběhu. Tak jo, děkuji, že jste sledovali tohle video. Jestli se vám video líbilo, určitě můžete hodit like dole v popisu tohoto videa. Je to odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, takže. O, pravidelně, dobře. Méně pravidelně než dříve, ale snažím se to napravit. Takže určitě dejte follow. Já se s váma pro tohle video rozloučím. Mějte se moc hezky a ahoj.